Druhá filmová Já jsem jenom divákům ukázat ten televizní podvod. Ježišmarja. Ježiši Kriste. Je. To nechce, by mě rozbil. Takhle já nevím, jak jste toho docílili, ale to, že si to... Já jsem si to vylomil. Ne, to ne. Tak už je to dobrý. Teď je to dobrý, už to ne. Už si nehej. To ne. Takže já se budu hlásit dneska. Jasně. Ale neopravujte mu to, ať mu to takhle zůstane, než to zničil. Ne, teď on si to takhle, on si to opraví sám. A vzhledem k tomu, že to je připojený na 220... Já jsem do toho nedostal ránu, ale to musím být opatrně. To nefunguje. Pokračujte. Dobře, my pokračujeme. Já sebe nerad strávala pozornost. Otázka je buď pro Michala, anebo pro Romana. Nesledujte elektrikáře, sledujte ukázku. Tady je ukázka. Alešku, stávej. Je dobrý tro, Marcelko. To už je ráno. Já si trochu zacvičím. Raz, dva. Film se jmenuje Jednoho nechte, ať se bojí. Hraje v něm Petr Nárožný, Luděk Sobota a také je to jediná chvíle. Co děláš? Spravedl! Takhle, musím vám říct, že jsem viděl lecos. Viděl jsem Kubu v podstatě pár hodin po tom, co mu jeho manželka porodila dceru. To je pravda. Viděl jsem Kubu, když v podstatě se mu dařilo. Viděl jsem Kubu na dovolený, když jsme spolu vypili několik lahví vína, ale nikdy v životě jsem ho neviděl takhle šťastný jako teď. Ta radost v těch očích, že je spraveno, je neuvěřitelná. Gratulujeme každopádně.